Dneska jsem přijel do Valašského Meziříčí, kde lidovecká místostarostka Zdislava Ostrčilová zavádí inovativní způsob sběru a třídění odpadu. Tak se na to pojďme podívat. Vy jste změnili systém sběru odpadu u rodinných domů a jak to teďka máte teda nastavené? Byla to revoluční změna od začátku letošního roku a máme takzvaný systém door to door. A v čem to spočívá? Spočívá to v tom, že vlastně každá domácnost, každý rodinný domek se mohl objednat přímo popelnice bio, plast a papír přímo ke svému domu. Jak na to obyvatelé reagovali a snížili jste třeba množství odpadu? Reagovali na to úplně výborně. My jsme dělali velkou propagaci a počítali jsme, že do 2 let bude 70 až 80% domácností na to přejde a my už teď jsme na 80%. To je skvělé. A množství odpadů zůstalo stejně nebo se snížilo? To zatím nejsme schopni vyhodnotit, protože ten systém jsme zavedli na začátku tohoto roku. Nicméně se zvýšilo množství vytříděného odpadu. Tak jaký máte systém sběru odpadu tady na sídlištích? Tady na sídlištích zavádíme polopodzemní kontejnery. Jak jsou velké, jak jsou objemné? Jsou různě objemné, podle potřeby toho území, 3000 nebo 5000. A jak se to vyváží? Vyváží se to tak, že přijede jeřáb, vezme to za ty ouška a dá do nákladňáku a zase se to vrátí zpátky. Tak to je úžasné. Já myslím, že když se chce, tak to jde.